Dobrý večer, dámy a pánové. Je tu Videostop a s ním i filmové role a filmy muže, který byl za své dílo v životě oceněn mnoha cenami. Například francouzským řádem důstojníka literatury a písemnictví. Nebo cenou Akira Kurosawy za celoživotní dílo. Zlatou evropskou medailí roku 2000 a také zlatým Oscarem. Je to muž, který o sobě prohlásil, že je rád, že ho tatínek dal na režírování a nikoli k poště. Přátelé, je to Jiří Mencl. Já využiju toho, co jsem právě řekl, k takovému trochu netradičnímu představení našich soutěžících. A zeptám se prvního z nich, pana Pavla Wenigera. Pane Wenigere, říká se vám takhle správně, nebo Wenigze? Je to jedno. To je jedno, víte. Tak, pane Wenigere, k čemu tatínek dal vás? Co z vás chtěl tatínek mít? Tatínek ze mě chtěl mít v prvé řadě slušného člověka. Povedlo se mu to? Já si myslím, že já doufám, že ano. Tak nikdo se nesměje, tak to bude asi pravda, že jo? No a co z vás je nakonec opravdu jako povolání? Já doufám, že slušný obchodník. A výborně, přátelé, ale kromě jiného, také jeden ze zaměstnanců firmy Rabat Česká republika, která provozuje síť 14 prodejen se stavebním materiálem, zejména ve středních a severních Čechách. Tím jsem představil firmu, její zaměstnance u nás ve Videostopu. Srdečně vítám. A když už jsme u Jiřího Mencla a našich soutěžících, tak si představíme zbývající dva. Prostřednictvím takové otázky zeptám se nejprve Ivy Pavlíčkové, ale zároveň vlastně i Tomáše Váchy. Zeptám se vás, kolik si myslíte, když už pan Mencl získal tolik ocenění, kolik si myslíte, že mu je vlastně teď v současné době let? Ivo. Není jednoduchá otázka. Není, vidíte. Třeba bude jednoduchá odpověď. Tak, cifru. 50 let. 50 let? Co Tomáš Vácha? 54. Blíž byl Tomáš Vácha. Je mu 62 a byli jste k němu, ale opravdu velice, velice hodní. No, přátelé, k vítězství vám dneska, protože jeden z vás samozřejmě vyhraje, napomohou i naši tři hosté. A já bych řekl, že to je zcela přirozené, že jsme vybírali tak, že všichni tři hosté jsou protagonisty filmů Jiřího Mencla. První z nich hraje ve filmu Postřižiny a bude aktérem takové grotesky, která je proložena vlastně téměř celým filmem. A tak tu grotesku bych nazval, jak pivovarský dělník skrze strýce Pepina ke svým úrazům přišel. Budete, jak Mílek krásně vypadá. Svět zajásá, svět zajásá, moje krása. Až vás uzří tancovat. Přátelé, tím nebožákem, který je tam ošetřován, ale tady už zdraví, je Rudolf Hrušinský. Rudolf, zdravím. Mě ti bylo opravdu líto, když jsem to viděl poprvé v ten film. Ty jsi tam byl strašlivě, ti bylo ubližováno. Nebolelo to náhodou? Ne, nebolelo to vůbec, ale někdy strašně teda. Já se ti vůbec nedivím, protože to, co jsme viděli před chvilkou, nebylo zdaleka jediné zranění. Podívejte se na další. Přátelé, chudák. Ano, tak tohle to všechno byl v podstatě tak jako tatínek lapidární. Rudolf Hrušinský. Velikánskou pochvalu získal ve světě, ale samozřejmě i u nás, Jiří Mencl za film Ostře sledované vlaky. Podívejme se na hlavní postavu.
A já jsem udělal dopravní kurz a bude ze mne pan výpravčí a celé město ví, že chci být výpravčím jen proto, abych jako mý předkové nic nedělal, stál s plácačkou na peronu a celý život dával ručičky od práce, zatímco ostatní musí dřít a dřít a dřít. Ano, to byla výstižná vlastní charakteristika postavy Miloše Hrmy a tady je jeho představitel Václav Neckář. Ručičky od práce, ano. Václave, zdravím vás. Václave, Miloš Hrma, kromě té hezké charakteristiky, tam vynikal tím, co jsme si všichni určitě zapamatovali, hlavně chlapi, kluci hlavně taky. A jako Jácio Prékoc. Ano, takovou velice nepříjemnou sexuální komplikací bych řekl. Já se vás chci zeptat, jestli náhodou, protože diváci jsou šťourové známí, jestli náhodou na besedách, které následovaly po uvedení filmu, se vás nevyptávali tihleti šťourové, jestli vy jako představitel například jste to nezahrál tak dobře, protože jste taky měl třeba takové problémy. No samozřejmě, že se mě ptají na besedách. Ano, dokonce, když jsme s panem režisérem byli na podzim v New Yorku, tak i američtí studenti se ptali, jestli nemám v civilu ty... No a? No byli strašně zklamaní, když jsem jim řekl, že nemám ty problémy. A Američani to mají rádi, když jsou problémy. No a dokonce v tom filmu je přece scéna, kdy jdu za paní přednostovou, aby mě zaučila, tak to je jediná scéna, která se musela přetáčet, protože pan režisér říkal, že už je na mě vidět, jak o tom moc vím. No, přetočili jste to mistrovsky, pak už to vidět nebylo. Mimo jiné i proto, že potom to vzala do rukou, doslova přímo, zkušená žena, že? Ano. Kterou si okamžitě představíme, jen co si na své křeslo sedmi laháře sedne Václav Neckář. Já jsem sice zvadnul jako lilium, ale já jsem doopravdy mužskej. Co si teďka myslíte? Na fotbal. Pan doktor Brabec mi říkal, abych přitom vždycky myslel na fotbal. Na ten náš klub, který teď hraje velice důležitý kvalifikační utkání. Tak zhasněte. Ano? Naopak, přátelé, rozsviťte naplno! Rozsviťte, protože přichází představitelka Viktorie Fraje, paní Naďa Urbánková. Dobrý večer, Naďo. Dobrý večer. To mám radost, že jste přišla. Děkuji. A po druhé, jestli se nepletu ve videostopu, po třetí s takovou malinkou drobnou pauzičkou. Dneska mám takovýto problém. Chci se vás zeptat, otázečku. Jiří Menzel je znám tím, že velice uvážlivě a tak skoro až analyticky vybírá herce pro svoje filmy. Přemýšlím, proč zvolil zrovna vás na tuto roli? Pane Rosáku, touto otázkou se trápím již 35 let. Já jsem 35 let nenašla odvahu se pana režiséra zeptat, proč zrovna mě, tenkrát velmi neznámou, brejlatou vlastně, skoro ošklivou holku, ze semaforu, je to tak. A letos jsem se tedy pana režiséra Menzla zeptala, proč zrovna mě obsadil do této důležité role a on se tak na mě tím svým pohledem zakoukal a řekl, já ti, holka, nevím, ale něco si v sobě měla. Jděte, podíváme se. No, hlejte se, Naďo, když se tak já koukám, kdybych obsazoval film Ostře sledované vlaky, já bych nevybral nikoho jiného než Naďu Urbánkovou. Je to marné. Tak, přátelé, pustíme se do soutěže. Už se přestanete jenom dívat, teď začnete hrát. Jiří Menzel se nám představí ve svém filmu oceněném v Karlových Varech. Já se ptám, jak se ten film jmenuje. Tam zmizeti této věci, aniž postřenete, jak a kam zmizela. A přece nebude to více než hmat. Hmat, jehož jsem se dobral dlouhým rozmýšlením a mnohou úvahou. No, ani jsem se nestačil napít a Iva Pavlíčková a Tomáš Vácha už se hlásí. Iva dřív, ovšem, prosím.
No? Zkusím rozmarné léto. To jste zkusila velice dobře, máte první bod, ano. A my pokračujeme. Kolik je hodin? Cítím mražení na šešulce mezi oběma polokoulemi mozkovými a slyším rány nikoli nepodobné velikonočním zvonu. Nebo tyto hodinky ze skla a kovu mi schladily lebeční nitro a vzbouřily je svým tikáním. Ouvej, vy jste měl tyto hodinky uvnitř hlavy? No, tak nějak, že? Tak a přátelé, pozor, mám tady ještě možnost zisku takového prémiového bodu hned v úvodu. Věděli byste, jak se jmenuje ta postava kouzelníka, kterou Jiří Mencel tam hrál? Ah, tak prémiový bod neudělíme. Nevadí, Arnoštek. To vůbec nevadí. Iva Pavlíčková může pokračovat, protože má první bodíček. V Karlových Varech, jak jsem řekl, kde rozmarné léto zaznamenalo na festivalu veliký úspěch, se scházel dříve skoro celý svět. Finančníci, umělci, politici, ba i maharádžové. Tam existuje pokoj, kde spal maharádža. Ale pozor, i v tak malém městečku, jakými jsou Krokovy Vary, z rozmarného léta, se občas můžeme prý setkat s něčím skoro stejně exoticky znějícím. Poslouchejte dobře. Stohuva bohu. Tohuva bohu. Co pak to asi je? Zeptejte se někoho z našich poradců. Ivo. Zeptám se Nadi Urbánkový. Správně jste zvolila. Správně jste zvolila, protože můžu říct, že i my u nás v Podkrkonoší jsme se zabývali třeba takovýmto názvem, nejenom tedy v Krokových Varech, ale v Podkrkonoší. Víme, co je to Tohuva bohu. Říkám to správně. Ano, velice hezky. Totiž to je z eskimáckého nářečí. Vážení přátelé, ano, my jsme studovali velice pilně život eskimáku, no tak konec konců Podkrkonoší je docela blízko. Hodně blízko eskimáku, v podstatě u nás nejblíž bych řekl. Já bych taky řekla. A tam totiž byl takový rituál obětování a začínalo to vlastně už rok dopředu, kdy se vybírali adeptky pro ženu náčelníka kmene. A ten se jmenoval? Ne, vůbec ne. To se jmenoval Láďa, to je pořád. Láďa. Láďa bohu. Ano. A tyto ženy se celý rok vykrmovaly. Oni měli, že je tam zima samozřejmě, tak aby byly pěkně obalené sádlem. A ta, která byla nejmacatější, tak ta vlastně byla tou adeptkou, která musela podstoupit tento rituál, který se takto jmenoval. Ten rituál bude vám připadat třeba krutý, ale oni tento den vybrali vždycky, když věděli, že bude velká zima, mráz. Tato žena byla postavena samozřejmě před veřejnost, byla svlečena, ale takhle do pasu ji zabalili do kožešin, tady pod nohama takhle taky ji zabalili do kožešin, jinak tady ty partie byly odhalené, 4 muži ji drželi za ruce, za nohy a 2 fešáci měli jako ostré nože a ve chvíli, kdy křikli šň, to je tedy eskimácky teď nebo start, no. Jo? Šň, jo, by to bylo rychlý, protože tam byla velká zima. Mimochodem ten mráz byl dobrý, protože on udělal jakousi umrtvení neboli anestezio, je to velmi šikovné. Ano. Známý anesteziolog doktor Mráz. Ano, ano, a oni udělali šmik a kus toho masíčka teda se odřízlo, rychleji zabalili a to byla tedy adeptka manžela, tedy na manželku tohoto náčelníka, tím měla vystaráno do konce života. Tohuva bohu. Ano, tohuva bohu. Nebo když byste si to obrátili, to váhu bohu, jo? Čili prostě kus ty váhy dávali bohu. No, tak. Tady. U nás na severu v Sudetech říkáme ich žase. Co vy na to, Ivo? Myslím, že to je tak šílený, že to nemůže být pravda. Já si taky myslím, bylo to úplně šílený. Bylo to krásný, bylo to úžasný, ale bohužel to skutečně nebyla pravda. Je to biblický výraz trochu jižněji. Z hebrejštiny, znamená chaos nebo zmatek. Prostě něco podobného, co teď do vašich hlav se snažila vnést Naďa Urbánková. Nepovedlo se, máte bod. Film Postřižiny vznikl podle předlohy Bohumila Hrabala, ostatně jako celá řada dalších Menclových filmů. A v Postřižinách se setkáme, taky jak už bylo řečeno dneska, se slavnou postavou strýce Pepina. Tak mě švagrová napadá, jen aby se taky lidem při tom zkracování nezkrátilo myšlení. Sakra, to máte švagrová radost, že to v naší rodině někomu myslí. Já sám jsem překvapené, jak to ve mně myslí. Ale při tom zkracování se švagrová bojím,
aby se lidi neskrátili o svý práva. Co to vedeš za řeči? Páni jsou pobouření, propustějí tě. Nemůžu, máme organizaci. Ano, odbory jsou odbory. No a já se ptám, přátelé, vás, soutěžících, čím byl Pepin vyučený? Byl švec, truhlář nebo sládek? A kdo pak je první? Tomáš Vácha. Já myslím, že švec. Švec, říkáte, neboli obuvník. A máte pravdu a bod. Postřižiny nás zavedly do pivovaru. Proč ne? Je tam veselo. Ostatně světové statistiky neustále dokazují neotřesitelné prvenství Čechů v pití zlatého moku. Takže bychom se v pivu vlastně měli docela dobře vyznat. Jistě také budete vědět, a když ne, tak se můžete klidně zeptat, co znamená pojem pivodus. Pivodus. Koho se zeptáte? Já bych se zeptal pana Neckáře. Tak Václave, no já pivodus. Jsem odborník na pivo, to je vidět konec konců. Pivodus je zvláštní odrůda chmele. Je to taková odrůda, která vlastně je po prvních mrazech, jo, a vyváží se především do zemí, kde se nesmí pít pivo. No a u nás pod Krkonoší se takové, když se takové pivo pilo, tak ten člověk vypadal, jako když je přešlej mrazem, no. No tak to je no, pivodus. Takže to je pivodus, je odrůda chmele prostě. Ano. To bych ano, že spíš nějaká, nějaký... No, že co je? Nebojte se. Nějaká rostlina, která dusí pivo, když už teda by to mělo něco s pivem, ale já myslím, že to není pravda. Rostlina, která dusí pivo, třeba jabko, ne? To dusí sněhurky, zase to jste si spletl. Pivodus. Vy jste udělal dobře, jste nesouhlasil. Pivodus je člověk, který pije pivo hltavě, velkými doušky. Asi jako někdo, koho určitě dobře znáte, že? Asi ho to pivo tím dusí. To je pivodus, pro vás další bod. Tak. Mimochodem, kdybyste to někde hledali, tak v Trávničkovi, Františkovi. Je tu třetí ukázka. Předlohou filmu byly Hrabalovy povídky opět z knihy Inzerát na dům, ve kterém už nechci bydlet. Ten film se ovšem jmenuje jinak. Ptám se, jak. Budete se bavit o událostech. Aby návštěvníci kin viděli, že nejen oni, ale každý slušný člověk musí s odporem a hnusem bedlivě sledovat imperialistické rejdy kapitalistů. No, tak první se přihlásil pan Vácha a ví to? Skřivánci na niti. Naprosto, přesně. Bod je váš. Američané, naskákejte do moře. Už brzy padne pevnost Pusan. Pusan. A vy budete říkat pochybovačně. Jen aby. Debach. Já už to mám takhle polepený. Já jedině I'm go home. Tím našeptávačem tam byl, přátelé, náš dramaturg našeho pořadu, pan Gustav Oplustil. On to ale nemyslel vážně, tomu věřte. Takže, pane Vácho, výborně jste se trefil, bylo to okamžitě. Ostatně soupeři taky věděli asi. Půjdeme dál po tomto filmu. Političtí provinilci potrestaní prací v hutích, které jsme viděli, si ve filmu krátí čas všelijak. Film jste určitě viděl, takže víte, že třeba i kartami. Takovou královskou hrou v karty je mariáž. Hrajete mariáž? Ano. Ano, tak to je výborně. Takže možná budete vědět, komu se u stolu při mariáži říká rybníkář. Ale koukám na vás, že jste zapochyboval, takže se budete muset někoho zeptat. Zkusím pana Hrušinského. Ano, rybníkář. Kdo? Rybníkář, tak tohle to já vím, protože mariáž hraju rád a hraju ho dobře. A rybníkář je člověk, který hraje mariáž, ale přitom brindá nápoje na stůl, to znamená, když má pivo, tak brindá pivo, když má něco jiného, tak to taky vybrindá. Takže karty se lepějí, nejdou potom od sebe. Plavou. A většinou toho člověka vyhodí z hospody. A tak to je rybníkář. Pak se z něj stane kibic, jo? No to je pravda. Co mu zbývá, že? No, to je pravda. U nás pod Krkonoší to znám. Strejda takhle hrál karty. Tam je hodně rybníků, ano. To je kraj rybníků. Ne, Strejda takhle hrál karty u nás pod Krkonoší.
Souhlasíte s rybníkářem podání Rudy Hrušinského? Dovolím si nesouhlasit. Dovolíte se nesouhlasit, ale tentokrát jste udělal velikou chybu. To, co vám říkal Ruda Hrušinský, je naprostá pravda. On to musí vědět. Už několikrát ho vyvedli do spory. Je to opravdu přesně, já vám přečtu přesnou definici dokonce. Je to hráč vytvářející na stole neregulérní podmínky soustavným rozléváním svých i soupeřových nápojů. To je rybníkář, ano. Takže jedeme dál. Body jinak dostali samozřejmě naši hosté, poradci, a ty další už by mohli přijít na vaše konta. Režiséři často obsazují do svých filmů i kolegy, filmové tvůrce. Ukážeme vám teď tváře tří z nich. Připravte si psací potřeby, tentokrát nikoli tlačítka. Jakmile spatříte tvář a budete vědět, komu patří, tedy jméno toho představitele, tak zapište to jméno poměrně velkým tiskacím písmem, ano, a kdo bude mít víc správných údajů, tak vyhrává. Jedeme. Tak tady chceme toho prostředního v tom klobouku. Ano. Tady toho vpravo s těmi vousy v tom klobouku. A tady toho pána s tou lejtou, nebo jak se mu říká, když se vyváží močůvka. Tak, já vám ještě dám chviličku. Pauzu, bylo to opravdu velice rychlé, ale vy jste to zvládli, jak tak koukám. Tak, jste připraveni? Pane Vácho, ukažte prosím pěkně na kameru. A my vidíme, že tam čteme Svěrák, Podskalský, Hrabal. To je 100% správné. Iva Pavlíčková, ukažte prosím. Jinak Tomáš Vácha má 3 body. Zdeněk Svěrák, ano, pan Podskalský, 2 body. Výborně. Pane Weniger. Svěrák, Podskalský, rovněž 2 body. Skvěle. Takže je to jasné, pan Vácha, protože měl 3 body, čili nejvíc, tak pokračuje dál. Ptám se vás na tohleto. Někdo má to štěstí prostě a tak jako Jiří Menzel potká v životě skvělé spolupracovníky, které jsme mimochodem viděli. Ovšem, když se stane zrovna vám, pane Vácho, že v životě potkáte, a teď dávajte dobrý pozor, Pivoně, Plavoně a Šiponě. Bude to pro vás taky takové štěstí? Koho jste to vlastně právě potkal? Zeptejte se. Zkusím paní Naďu Urbánkovou. Ano, Naďo, tak Pivoň, Plavoň, Šiponě. Já jenom můžu říct, že určitě tyto 3 postavy už teď nemůžete potkat. A to proto, že tedy... Tak, ani v Podkrkonoši. Tak jak my v Podkrkonoši jsme studovali eskimáckou literaturu, tak jsme též velmi plně studovali literaturu o panu Disneyovi. A on vlastně původně vytvořil 10 trpaslíků. Sněhurka 10 trpaslíků. A tam vlastně, jak víte, zůstalo 7 trpaslíků, pokud vím, zůstal poslední Šmudla. A ti 3, to byl právě ten Pivoň, Plavoň a Šipoň. Ano. A vynechali je a vymazali je ze světa proto, protože to byli trpaslíci, kteří milovali pivo. No, a takže pro děti by to byl špatný příklad, takže Pivoň pil pivo, Plavoň ten plaval v pivu rád a Šipoň ten skákal šipkama do piva, tak proto byste je už nemohl potkat. Plaval tam volný způsob, ano. Ano. Souhlasíte s trpaslickou výpovědí? Nesouhlasím. Ne, ne. No, možná jste udělal, ne možná, určitě jste udělal dobře, ale ta pravda je ještě víc na hlavu postavená. To, co vám řekla Naďa Urbánková, to se v podstatě dá vyučovat ve škole. Já si myslím, že to je v pořádku, protože pohádka byla původně 2 hodinová, oni to takhle zkrátili na 1,5 hodiny, že? Ale představte si, že vy byste, kdybyste potkal, kdybyste měl tu kliku, tak byste potkal 3 voly. Ano, protože Pivoň to je to na Moravském Slovácku. Ne pod Krkonoší, Naďo. Všecko se neodehrává pod Krkonoší. Pardon. Tohle na Moravském Slovácku. Pivoň je vůl barvy pivoňkové. Teď nevím, jak asi červené, že? Rudý vůl takový. Plavoň je barvy plavé a Šipoň je barvy šípkové. Tak až je příště potkáte, jak už budete vědět, o koho se jde. Dneska musíte vzít za vděk bodem, pane Vácho. Je tu další ukázka. První bodík pro vás bude za určení názvu. Vy rozumíte Trabantu? Říkají, že jsem odborník. No, pane Vácho. Slavnosti Sněžinek. Skvěle, máte další bod, vám to dneska jde. Já vůl. Svážel se mi ze sedadla karton s vajíčkama
Já místo, abych se na to vyflákl, tak pro kamarády jsem chtěl zachránit 20 vajíček. A tak se stalo, že jsem jich nakonec rozflákal všech 200. A to potom jsme celý den čistili trabanta. Drátkem jsme ze spár vytahovali schnoucí žloutky. Slunce do nás pražilo. A takový puch byl, že ještě za 2 měsíce byl v trabantu cítit syrovodík, tak jako poděbradská minerálka. Takže kromě zasvěcených nemůžu vzít nikoho do auta, protože každý cizí by si myslel, že jsem se připosral. Kamarádi, počkejte na mě! Ano, velice hezká podnětná ukázka. A pan Vácha může, respektive takhle, víte co, já vám dám všem ještě šanci, protože ten bodový zisk je určen pro vás všechny. Film Slavnosti Sněženek byl natočen v Chatové oblasti, kde autor předlohy... Nechte mě domluvit ještě. Žil, chci se vás zeptat, jestli se jedná o Mokrsko, Nýrsko nebo Kersko. A koukám, že byste mě nějak předběhli. Iva Pavličková nejrychlej, tak Kersko. Co? Kersko, no jo, je to tak. Velice dobře, ale odpovídat bude ten, kdo odpověděl na první otázku, tedy Slavnostní sněženek, a to je pan Vácha, když dovolíte. Takže pozor, Bohumil Hrabal, o němž je pořád tady řeč, napsal, že Kersko je rozdělený a očíslovaný podle plánu Novýho Yorku. Tahle betonová silnice je vlastně 5. Avenue a ty aleje, co jdou do stran, tak to jsou street. No, necháme ovšem pana Hrabala, necháme také New York New Yorkem, pojďme domů. My máme u nás spoustu krásných slovíček, nepotřebujeme avenue ani street. Já se vás zeptám, jestli byste, pane Vácho, našel v Kersku řezátka. To je krásné české slovo, řezátka. Nechte si poradit. Zkusím pana Hrušinského opět. Tak tohle to taky vím. Řezátka, to se říká v Kersku, když chlapi jdou do hospody, která se jmenuje Hájenka, tam vypijou, jak kdo, někdo víc, někdo míň piv, a vyjdou v noci, musí to být, podotýkám, v noci ven z hospody, tak ten, kdo vypije hodně piv, i ten, kdo vypije málo piv, tak vidějí řezátka. Protože řezátka jsou... světlušky. Není to, že dostane takovou bombu do hlavy, že vidí potom... Ne, to jsou obyčejné světlušky. A není to po řezaným pivu? Ne, to ne. Že by neuměli říkat z, jako řezátko? No. Řezátko. Tak, světlušky, říká Ruda. Co vy na to? Tak pan Hrušinský je pivař, tak asi mu budu věřit tentokrát. Budete mu věřit. Vy mu věříte ty světlušky, jo? Fakticky, jo? Se vám divím teda, ale udělal jste dobře, no. Je to tak. Je to opravdu tak neuvěřitelné. No, přátelé, pozor. Jsme u Oscarového úspěchu Jiřího Mencla. A název toho filmu byste měli vysypat z rukávu i bez ukázky. Prosím. No, za který film dostal Oscara Jiří Mencel? No, tak se hlaste. Vy to nevíte. Je. To bych nečekal. To by zrovna Vašek nečekal. Tak pane Benigr, no. Ostře sledované vlaky. No samozřejmě, máte bod. Jistě. Tak. A teď se na něj podíváme aspoň na kousek. Nádraží v Kostomlatech má úžasného výpravčího pana Hubičku. My ho tam teda neuvidíme anfas, ale uvidíme ho v akci, aspoň kousek teda ruku. Život je pro něj vlastně nepřetržitým milostným aktem.
Ano, ještě naposledy. Pérovalo hezky. Tak já jsem se spletl, byl tam vidět, ale já jsem myslel, že důležitější tam bylo něco úplně jiného, pochopitelně. Takhle jsem to myslel. A teď, přátelé, ta otázka. Pozor. Ta Hubičkova bohulibá činnost se dostane až před disciplinární komisi. A já se ptám, jestli pak víte, jaký verdikt ta komise vynese. Víte to? I bez nápovědy? Jestli ne, tak dávám pozor, tři možnosti, pak už se hlašte. Jde o zločin omezování osobní svobody, nebo jde pan výpravčí do blázince, anebo jde o zneuctění a zhanobení jazyka německého. Kdo pak je první? A první je Iva Pavlíčková. A co je správně? To znamená zneuctění a zhanobení jazyka německého. Ano? Tvrdíte? Ano. Fakt, jo? No, tak se podíváme, schválně. Není to zločin omezování osobní svobody. Ale je to zneuctění a zhanobení státního jazyka němčiny. Tak. Ano, přátelé, nikdy. Ten Bahnhof tam vadil. Nikdy nikomu Bahnhof na zadek. Tak, zůstaneme ještě chvilku teď, protože tato otázka byla samozřejmě zásadní, tak Iva Pavlíčková má šanci odpovídat dál. Zůstaneme na nádraží. Je to úplně poslední otázka, čili poslední možnost zisku bodů. Zůstaneme na nádraží, i když podstatně větším, na pražském Masarykově. Roku 1845 z něj vyjel první vlak a při výjezdu projel mezi dvěma bastiony. Víte, mezi kým nebo čím to musel tehdy projet? Ivo, zeptejte se někoho. Zeptám se pána Václava Neckáře. Já jsem to tušil, že se mě zeptáte, protože jsem vlastně hrál Eléva výpravčího, takže jsem na nádraží nějakou dobu strávil, takže to vím, co to je. Nebylo to teda zrovna na Masarykově nádraží, ale Bastion byla restaurace. A oni byli vždycky dvě, jo? Takže ty vlaky museli projíždět prostě mezi těma restauracima. Není to podle Postilion, ale spíš podle bašty, jako. Jako na bašty. A bašta. A ty dvě restaurace byly proto jako první, jednička a dvojka, ano, jo? Ano. Aha. Pro plebs a pro jo, a ještě honorace. Tam byl lůžkovej taky. To ne. Červenou lucernou. Ne, to ne. Až teď, jo. Tak nic. Dobře, to jsem jenom tak přidal, ale Václav říká dvě restaurace. Souhlasíte s tím? Mezi dvěma restauracemi. Projel. Nesouhlasím. Nesouhlasíte. Dobře děláte. Nádraží bylo postaveno totiž spola před a spola za hradbami. A tudíž musel vlak projet mezi dvěma bastiony, což byly takové pětiboké bašty na městských hradbách. A mezi nimi, přátelé, velice podnětná myšlenka, byly brány nebo brána, která byla na noc zamykána, aby se na nádraží nedostaly nepovolané osoby. To velice zajímavé. No, prosím. Můžu mi říct jenom takovou drobnost, zajímavost. U nás pod Krkonoši. Ne, jak my jsme překládali do němčiny třeba Masarykovo nádraží. Ano. My v pod Krkonoši jsme tomu německy říkali Fleischkrawalbahnhof. Ano, Masarykovo nádraží. Fleischkrawalhauptbahnhof, tedy, když už tedy, jo. Tak to my jsme překládali. Freunde teda, rozumíte, ano? Výborně. Tak. To je váš poslední bod, Ivo, a vůbec poslední bod získaný v naší soutěži. Gratulujem. Tím jste se velice přiblížila na dostřel přímo panu Tomáši Váchovi, ale už jste ho nedosáhla. Čili z vítězství se bude radovat pan Tomáš Vácha, který má 9 svých bodů, 1 bod od našich poradců, čili zvítězil s počtem 10 bodů Tomáš Vácha. To je velice slušná možnost zisku bodů, tedy závěrečných bodů, na to, abyste získal nějakou krásnou cenu. Podívejte se ostatně, jaké ceny pro dnešní pořad připravil náš sponzor, Českomoravská stavební spořitelna. No, tak to už se dá vybrat, víte? Ano. A pan Vácha přestane vybírat a začne hádat celkem 10 hereckých dvojic. Jste připraven, pane Vácho? Stačí nám příjmení, ale pokud možno správné. Tak pozor, začínáme. Svirák,
Zázvorková. Rezner, Konvalinková. Ano. Paulová, Polívka. Výborně. Donutil, Bohdanová. Správně. Hlaváčová, Čenský. Roden, Čepek. Dejdar, Bidžovská. No, dodáte ještě něco? Ne. Tak já vám jenom řeknu, že jste byl opravdu velice dobrý. Máte 18 bodů, to znamená videorekordér, ale ještě vám řeknu, kde jste se zmýlil nebo jste jméno nedodal. První dvojici Jana Hlaváčová, ve druhé to byla Ljuba Hermanová, zapomínáme, přátelé. No potom v páté dvojici, v šesté, promiňte, Milena Dvorská, v sedmé vám chyběla úplně celá dvojice Josef Vinklář a Aloš Švehlík, potom vám chyběli v té poslední desáté dvojici Jiří Štěpnička a Jana Šulcová. Jinak jste byl skvělý, jak říkám, videorekordér je váš. Prosím, pane Váko. Gratuluju. Jste nějak narostl. Zbytečně jste narostl, vytahujete se na mě. Tak teď máte proč, samozřejmě. Vyhrál jste, pojďte, budete samozřejmě i vy, vaše jméno, přítomno na naší stěně vítězů. Tady pod tím otazníčkem napište Tomáš Vácha. Výborně. Výborně, pane Váko. Pojďte, já vám moc děkuji. Děkuji vám, byl jste skvělí, ještě jednou gratuluji. Děkuji vám, ale děkuji i vašim protihráčům, protože ti byli neméně skvělí. I vy, Pavlíčkové, Pavlu Wenigerovi. Děkuji i vám, přátelé, byli jste dnes skvělé publikum, které po zásluze ocení určitě i naše hosty. Rudu Hrušinského, Naďu Urbánkovou, Ivaška Neckáře. Přátelé, samozřejmě děkuji vám, divákům doma, a děkuji i tomu, kdo byl dnes naším hostem, panu Jiřímu Menclovi. Přátelé, víc takových režisérů, abychom se zase dočkali někdy nějakého Oscara. Ať máme zase co vysílat i u nás ve Videostopu. Už příští měsíc, naschledanou.